skupina. Bacha, Borec, Borec v okně. Je dole. Dobře. Tak jo, hele, levný kiu. Vypadá dobře. Můžeme? Můžeme. Jdete zleva? Jdeme. Čisto. Týpek jeden dole, je tu, hej. Jeden kilometr je tu, hej. Pozor, je tady zase doleží. Leží přímo na tom, na mojí mrtvole. Čumí na mě, nezvedejte mě. Jenže ho zabijete. Počkej. Kdo vidí mít? Mám ho. Tak nás zvedni, prosím tě. Ještě jeden tam je, jako. Na D jede tank, na D, je kdyby, teď on by už dostal. No, Ečko pořád. Já si jde frešnu a pojedu kouce dopředu. Si jo. Téhle zraní. Tak jdeť autem tady, necháš nějaké auto. No jasně, ale kde, že jo? Co? Tady se nám díci, jo, pěkně to. A, jde. Mám ho. To jo. Když teda už to neděje, tak to. Už se to děje, no. Yes. Pojďme se pát na mapu, jestli to C-čko náhodou, jestli už tam nejsou teďka všichni. Jsi přežil lefo, ty vole. To je jinde. Tak mě pak zvedni za tebe, vole, že jsi. Yes. Tak mi, já se paní. A, ah, pozdě. Dobře, ale jdu na tebe. No tak teď. Benzečko. To vyčištěný, jestli si tam šli, tak už nic od toho dostali. Udrželi jsme? Ne, jde mi pořád. Ukládá s. Takže Viktory. Tam musí být bez skvod, jako. Tam musí být, ale to mě říkají, že to mohlo být lepší než mě. Přesně. Nikdo nemohl být lepší než mě. A je to tady už. Je to tady. A dívejte, jak tam zamačkal, jak primitiv rukou. Kluci, teď jsme fakt byli diktátor. Škoda toho Ryboslava tam. Diktátor.